vím, že z nich kopce do kolo. Si to uvidí kopce, jděte. Si to uvidí, nebo ne. Přijáš. Ty krávo, že to vymyslel. Ale pojď mě zachopat. No puště. Jo, sroče jo, to bylo. Jo, tak jaký strany ale? No, to je jedno. Oh, my God.
No, ty krávo. To je na Pikachu.
Thank you.
Oh.
I'm going to go to the hospital.
Thank you.
Yeah.
genau. Můžete podívat na to tvoje zadní kolo?